den. Hledáte byt v klidné obci? Pak jsem pro vás v Chodové plané, 10 km od Mariánských lázní, nalezl něco velice unikátního. Jmenuji se Jakub Belobrat, jsem váš realitní makléř pro Karlovarský a Plzeňský kraj a myslím, že i se mnou jste našli to, co jste hledali. Pojďte se podívat. Velice nadčasově řešená koupelna, ke které nemám asi co dodat. Pokud se vám byt líbil, anebo pokud si přejete, aby vaše nemovitost byla prodávaná právě takto, neváhejte mě kontaktovat. Thank you.